Takže ahoj a vítejte už u našeho 12. 13. dílu, tedy game developer Tycoon a našeho Caradon Game Studia. No a my budeme teda pokračovat. No, už jsme dlouho neudělali žádný trhák, to si musím určitě vzít za vědomí, na svědomí, ale snad se to dneska zlepší, no a my uvidíme, co tedy se nám dneska povede a nebo nepovede. Tak. Co uděláme? Koukneme na výzkumy, nevím, jak jsme to teďka s výzkumem, jestli můžeme zkoumat, nemůžeme zkoumat. Jsme v 33. roce, 10. měsíci, máme na kontě 38 milionů, takže jsme na tom trošku níže, než jsme byli. A my se tedy asi pustíme do... No vlastně engine teďka asi nepotřebujeme, protože jsme nic extrémního teďka neudělali. Náklady jako OK, ale no uvidíme. Tak, dáme panové jedno a my asi bychom zkusili vytvořit pokračování, nevím, nějakou hru jsme naposledy udělali dobrou. Takže průměr hodnocení 2,75, School Adventure Boss měl průměr hodnocení 7,25. No, nebyl tu žádný trhák, ale když Plane Simulator měl hodnocení 7, tak my zkusím udělat nový Plane Simulator. Nový Plane Simulator a bude to tady Plane Simulator 4. Takže uvidíme, jak se nám čtverka našeho Plane Simulatoru povede. Nicméně máme to teda pro všechny své akce simulátora, máme to na platformy. Tentokrát to teda zase udáme na ty nejnovější platformy, což bude, tady máme Xbox Next, máme tady PlayStation 5 a dále to máme teda už PCčko. Helly Engine to teda dáme na Gradon Engine, na ten ještě myslím na tom herním engineu 3, my to teda dáme na náš Gradon Engine číslo 1, malá, hodíme to střední hru, dáme panové, hodíme to na hodíme to na naši tu 3D grafiku V1, no a my se pustíme do našeho nového Plane Simulatoru. Uvidíme, jak se nám povede. Tak. Komu ho dáme, aby na tom zapracoval? Máme design a jak mají technologie. Wow, nevím, komu to mám přiřadit, já na to kouknu. Engine, design. Jo, no, přemýšlím, jak to tady máme teďka rozpoloženo. Tady to asi vyměním. Zkusíme dát Markusové, jo, asi to, zkusíme to trošku přeměnit, uvidíme, jestli se to tam trošku převede, zkusíme toho Martina Perezna předělat. A uvidíme, jak se nám to teda povede náš další. Za dva měsíce stáhnou PlayStation 4 z trhu. OK, PlayStation 4 už nám bude teda pomalu pryč. Teď už nám nechodí, dáme panové, protože si všimně tolik poznámení, protože už pomalu dochází, co? A když teda něco je, tak právě s nějakým odestupem. No, uvidíme. Tak. Nicméně právě teď vstupujeme, dámy a pánové, do 34. roku. Ještě ne skoro. Tak, umělá inteligence, design a dialogy. My jsme to trošku na prvé sníží, protože uvidíme. Tak, dámy a pánové, vítejte v 34. roce našeho studia. Nádherné číslo a doufám, že se té 50. dožijeme. PlayStation 4 nemá pod oficiální podporu, na tuto platformu jsme vydali jednu hru, která nám vydělala 1,5 milionu. OK, jenom jednu hru, to je to nějaká blbost, no my jsme vysílali ten Xbox 360 a na Xbox One udělali vlastně asi, teda Xbox 300, Xbox One a PlayStation 4 jsme udělali jenom jednu hru, je to nějak málo. Nicméně zájem o Plane Simulator nám pěkně stoupe a já to zase trošku posnížím asi jenom, to nebudu nějak hrotit. A pustíme se do toho Plane Simulatoru 4. Zajímavé, jak to dopadne. No, nicméně já nechci teďka, jako měl jsem v plánu, že bych dneska nového zaměstnance přijal, i když nevím, když vidím, zatím nemám žádný trhák, takže aby to mělo cenu, protože od toho vlastně jdeme níž a níž a chtěl bych to zase na tu 50 dát zpátky, no to se uvidí. Nicméně vidíme, že zájem nám dostoupal, zatím skončil na 166. Nicméně teď to ještě odladíme, aby tam bylo co nejméně chyb. A já to dokončím. Tak. O, nový rekord dáme, panové, to je nádherné, 127, to je nádherný rekord, jo, takže dáme na panové, to vypadá to. No, nový výzkum, dispozici, hra online, což je super. Tak, no a my uvidíme, co se teda náhodou z této hry zrodí nebo nezrodí. První recenze na hru Plane Simulator 4 jsou tady. Dáme panové, to bude pěkné číslo, to bude pěkné číslo, nebude to sice asi úplně skvělé, ale tohle si myslím, že nebude úplně špatné. Máme hezký zážitek, skvělé pokračování,
Dále máme číslo number 8, akce a simulátor se dobře hrajou na PCčku, no a dále tu máme číslo 8. Hraj se mi jí celé dny, no super, takže máme hru, která se nám celkem povedla. Sice to nebyla zase taková ta špička, no a s touhle hrou samozřejmě dáme právě na veliký stánek. Nicméně hotovo vlastně máme 33 milionů, což musíme zlepšit, no a už máme 400 milionů, paráda, dobře. Právě jsme se dozvěděli, že pro nedávno vydaná hry Plane Simulator 4 od Granum Game přesahla 500 tisíc. Získali bychom zlatý důl hodnocení. U konkurence by vypadal žárlivé poznámky. Dámy a pánové, žárlivé poznámky u našich konkurentů, což si myslím, že je určitě super. Právě jsme dozvěděli, že no, to známe to, že bychom dostali dokonce platinovou desku. Nadšení kolem hry prý zřejmě nemá konce, což si myslím, že je super, no a my to taky nechceme, aby to mělo konce. Nádherných 50 milionů už máme, takže se nám zase naše rozpočty trošku zvedly, což si myslím, že určitě jsme potřebovali se dostat těch 30 milionů a máme herní výstavu. Tak dáme parové. Kolik bude tam mega lidí, rozhodně tam musí být mega lidí. Tak. Ti se nám stoupou, už máme dámy a pánové, máme nádherných 1 316 000 lidí, což si myslím, že to naši bylo super. A skončili jsme tentokrát už na 40. místě, 40. Což si myslím, že je prostě úplně super skončit takto na 40. místě. 3 miliony kusů, dámy a pánové, 3 miliony kusů, Plane Simulator už čtvrtý, 67 milionů už máme. Doopravdy nádhera. Máme už skoro i 300 tisíc fanoušků, což si myslím, že je taky úplně fakt jako superová a pevná základna. No, ano, máme tu i 300 tisíc milionů fanoušků. Myslím, že Plane Simulator 4 se nám jako povedla, nebylo to úplně to extra, ale jak je vidět, našímu Granum Game Studiu, našim borcům se to povedlo. Tak, 73 milionů, nádhera. To jsme určitě potřebovali, už máme prodáno skoro 4 miliony kusů, 3,9 za 2 měsíce stáhnou Xbox One, z trhu Xbox One nás brzy opuští. Tak, to prodáme tuto hru, zajímavé jestli teda těch 4 miliony dáme, ale přeju, aby ty 4 miliony tam byly, prosím, až tam jsou ty 4 miliony prodaných kusů našeho Plane Simulatoru 4, nevím jestli to teda dokážeme, ty 4 miliony, aby to přeskočilo to číslo, jestli se to opravdu prodá. Takové nadměrné, bohužel se neprodalo, prodalo se 3 937 508 kusů s tržbami 43 milionů, což máme pánové nádherné. Máme neuvěřitelných 75 mega, nádherných 306 tisíc fanoušků a jsme v nádherném 34. roce. No, tohle se nám dáme a pánové povedlo, tohle se nám jednoznačně povedlo. A Xbox One, když nemá oficiální podporu, viděli jsme jednu hru s tržbou 1,5 mega, takže to bylo stejně. Tak, a my jdeme na výzkum, dáme pane, my jdeme na výzkum, to jsme určitě potřebovali. Podpola výzouru nemůžeme, minihry, velké hry, 3D grafika. Ano, dáme pane, my půjdeme 100%, teďka musím jít do nové grafiky a to bude nová 3D grafika, V2. To je úplně jednoznačná věc, protože na grafice jsou v dnešní době hry stavěné, takže my určitě musíme dát lepší grafiku, pokud se chceme teda posunout. Lepší grafika a koukneme, jestli můžu ještě další. Tady té mrce můžeme zkusit na něco na práci. A zkusíme engine, předávání hra online. Nemůžeme. Dvě grafiku taky nemůžeme. Wow, tak co můžeme? Co my vlastně teda můžeme? 240, to jsou moc všechno velké body. No, tak můžeme aspoň nové téma. Tady máme hackování, zajímavé téma. Nicméně máme na práci hackování, no a až se nám trošku pochlubí. Co tady ten chlápek může, nějaké nové téma? Nemůžeme už i nové téma, takže práci mají teďka pouze tyto dva lidi a my máme novou 3D grafiku a s tím ještě nové téma. Tak, my zatím můžeme vzít zakázku, máme tady futuristická aplikace, my se za to dostaneme 137 tisíc, to si myslím, že nádherné, no a my taky doufám, že budeme i nádherně pokračovat. Tak. Zatím se nám daří, což je super. A futuristická aplikace snad bude úspěšně splněna, abychom si zase někdy trošku řekli si o Granum Game, že to je spolehlivé studio, což určitě Granum Game potřebuje a uvidíme, jestli se nám to povede. Slova o dílo nesplněná, ježišmarja, oni naši domy to zase nesplnili, to je katastrofa. To je katastrofa, dáme parové, to je ta prostá katastrofa. Tak, a náš úkol byl jednoznačný, dáme parové, my vytvoříme novou hru. Vytvoříme novou hru a to bude, dáme panové, zvolíme si téma. A to bude zajímavé, to bude hodně zajímavá věc, protože musíme vytvořit nové téma. A vůbec mě nenapadá, co bych měl vytvořit. Blood Ninja, dáme panové, já už jsem dlouho neslyšel o Blood Ninjovi.
zkusíme jako, když jsme udělat prostě úplně nějaký super Blue Ninja, to je myslím Blue Ninja 6, ne ty vole, za týček nejdy, co jsme udělali, jsme museli udělat Blue Ninja 6, střední hra, a zvolíme si žánr, bude to akce samozřejmě, a akční RPGčko, jednoznačně, zvolíme si platformy, Xbox Next, PlayStation 5 samozřejmě, no a samozřejmě PCčko, a zvolíme si herní engine, a to bude engine Gradon Engine 1, dále, a bude to naše nová, a my to ještě nemáme, nevím, protože to ještě nemáme na ještě novou nejnovější grafiku V2, takže budeme potom muset udělat brzo i nový engine zase, ale musíme tam ještě něco přidat, aby to bylo trošku lepší. No a zahájit výrobu Blue Ninja 6, nebo spíš výrobu vývíjení té naše nové hry. A já koupím, jak jsme na tom, takže máme tu engine jsme nechali, Engine necháme Gradinovi. Hratelnost jsme dali té Jennifer. OK. A příběh úkolí, to musíme mít někomu, kdo má dobrý design. A to dali jsme Markusovi. No takže to je jako dobré, dost dobré rozpoložení. Tady zkusím se například toho maličko přidat, jenom tady trochu posunoume, aby se vědělo, že chceme něco nového a bude to teda náš Blue Ninja 6. A zájem nám teda pomaličku stoupe. No a uvidíme, jak se nám teda povede naše nová hra. Jsme v nádherném 35. roce a třetím měsíci a týdnu třetím. Zdravím, tady Tom Monsgent. Zaslechl jsem, že mám nové hře a no, mím to samozřejmě od médií očekávání. No, my zkusíme, dáme panové, tu hru vyhypovat. Ano, děkujeme za váš čas. My jsme tuto hru zkusili, ano, slyšet dobře, zkusíme ho vyhypovat. Protože Blue Ninja je naše dlouhodobá série našeho Gradon Game Studia, které se tím vždycky vedlo. No a proto my tedy zkusíme vyhypovat. Tak, a tady my tady trošku přidáme, my ta hře musíme přidat, protože my do té hry vložíme jako něco, jako že to musí být dobrá hra, no takže musí být dobrá. A proto musí být hra, co? Správně vyhypována. Vážení Gradinov, my celosvětové sdružení herních vývojářů vás chceme na konci roku pozvat na výjimečnou slavnost vyhlášení, přijďte prosím, hra na konci tohoto roku skončí. OK, nějaké, nevím, co to má být, jako nějaký zhromáždění, nicméně tohle jsme ještě naší hře neměli. No takže proč bych tam nezavítal, kouknu na to. No, to už tu zase máme naší výstavu E3, OK, no, máme tu zase naší slavnou výstavu, tak jo, můžeme se tam kouknout. Vypadá to, že na trh, že se trh opět ustále bez žádného výraznějšího trendu, no, to sice je pravda, no, ale tak nemůžou tam být každý měsíc nějaké superové novinky, že ano. Nicméně zájem na nádherně stoupe. No a my zase do designu musíme dát narvat všechno. A tady taky trošku zvýšíme, i když to nedáme úplně na tu nádhernou špičku. Nicméně jdeme dál pokračovat. Myslím, že zájem bude skoro u těch 300, ne-li více, ale 300 tam určitě. Nicméně my tu máme herní výstavu E3. A koukneme na to. 150, 200, nádherná, nádhera, 600, 700, milion. O, 1 410 000, dáme nové, 1 410 000 naštěvá náš stanek. A skončili jsme na nádherném 34. místě, což si myslím, že opět super, skončili na 34. místě. A tím se nám i nádherně, ale nádherně zvýšil zájem o tuto hru, který už činí přes 550, což si myslím, že opět super. A uvidíme, jestli zájem bude zvyšovat. Nicméně teď už budeme muset odlaďovat chyby, což tak vypadá správně, odladit všechny chyby, aby hra měla minimum chyb, tam ještě dodělají všechny věci do hry. 604 zájem, to si myslím, že je super. A my hru dokončíme. Byl chyb. A koukneme na to. No, tato hra má něco suprového a něco má slabšího. Což je takové hodně. 29-29, což je takové. Nový výzkum. Dynamické prostředí, realistické počasí. No, takže máme zase něco nového výzkum. Třeba my máme zkoumat, dáme právě 10 let. A kurva. No. Blue Ninja 6. Čekal jsem to trošku něco lepšího, jako něco měla super. Akce se hraje dobře na PlayStation 5, no, tak jako. My jsme tuto hru moc přehypovali, což je, jak je vidět, asi byla celkem chyba, protože od této hry se bojím, že nedostaneme úplně to, co jsme si nedáme, že nebude jednat o skutku úspěšný titul, no to se nebude. Nyní hra venku opět proti vyprášení komisky, nebo hra obžela podprůměrná hodnocení, což je nám jako hodně špatné podprůměrné hodnocení. Nicméně nějaké kusy prodáme téhle hry, ale nebude to ta hra, kterou jsem počítal. To je bohužel tak, je to prostě krutá pravda, nejkrutější pravda.
a já nechci nové téma. A já kouknu, my tu nemáme teďka nic superového, jako dneska jsme udělali tu novou grafiku, OK, ale chtělo by to ještě něco lepšího prostě. Chtělo by to něco, co nám zase trošku pomůže, ale nemůžeme teď, níbrž jsme na vývoji, jsme ve vývoji, dámy a pánové. Najít vydavatele, nevím, jestli bychom měli najít vydavatele, nebo vytvořit pokračování, nicméně něco se bude muset udělat, to nám je jako jednoznačné. Ale nevím, jestli my to nemáme teďka moc velký výběr. Rozvětvené dialogy, jo, jako blablabla, bla, bla, sraček, ale něco nám to prostě chybí. Něco nám tu chybí hodně. Jo, já kupnu, až se doprodají jen ten Blue Ninja 6, z kterého teda nebude úplně nic extra. Ale uvidíme. Ale já jsem takovej, jo, i ne, a zkusím obsadit novou tuhle. Předfiltrovat žadatel, komplexní album, ukázka hry, ukázky. Já nebudu nic předfiltrovávat. Já začnu hledat. My začneme hledat nového borca, dali jsme do toho zase teda 2 mega, ale to vůbec nevadí. Máme na to rozpočet, tak proč to neskusit? A my zkusíme někoho nového, nevím, jestli se nám to povede, jestli to bude někdo schopný, nový. A bude to design, technologie. No. Úroveň 2. Tak. Výzkum, výplata, design. Koho mi najdeme na prvé? My musíme najít někoho, kdo má dobré technologie asi. Jako, mě to takové všechno. Ještě taky musíme kouknout, jaký chcou výplaty, jsme 46 tisíc, tyhle. To je blázen, to je postral, ne? Jako, když jsme tady nějaká extra firma, nebo co, jako. 46 tisíc. Ale to má docela vyrovnané, jako není špatné, ale my zkusíme dát někoho, kdo bude na ty technologie, a to bude tenhle člověk. My potřebujeme někoho, kdo má prostě superové technologie, takže najdeme tady toho Toma Fenfe něco. Full house dáváme do achievement, mějte plný počet zaměstnanců, to si myslím, že je super. Aspoň nějaké achievement jsem na to dlouho dostal, nicméně do prodeji našeho Blue Ninja se koná, už jsme teda prodali tady 180 tisíc kusů. A máme teda za hotovostně 70 mega, a jsme pomalu na konci 35. roku. Tak, my mu dáme školení samozřejmě, bude to uvítací kurz. Je jednoznačný, no a jaká kouknu, jestli můžeme dát nějaké školení našim borcům. Protože my určitě budeme muset školit. A bude to, na co my je vyškolíme. Vyšledováno, wow. 5 měsíců z toho bodu, no tady nemůžeme ještě někoho, chceme vylepšit. Kurz herního designu mu dáme, dámy a panové tomu neborcovi. Tady musíme nastavit další školení. A tady nastavíme kurz programování, nemůžu, to je škoda. No teď nemůžu teda nic jiného školit, no tak ale školíme, pracujeme, zaškolujeme. Já koukám ještě teda na výzkum, jestli můžu něco extrémně nového vyzkoumat. A tak vidím, že my už to nemůžeme prakticky teďka zkoumat nic, maximálně nové téma, to taky už nemůžeme, což je teda bohužel smutné. Ona už teda končí, možná prodáme i možná, teda říkám, prodáme 200 000 Blue Ninja, ale no, necelých 200 000, to s tržbami 2 162 000, což je poměrně hodně, ale hodně slabé, dáme pánové, to je prostě hodně slabé. No, není moc nic extra, co jsme tady prodali. Tak. Průmyslový celosvětová společnost herního vývoje ocenila generálního ředitele Gradon Game Gradinova za celoživotní přínos herní průmyslu. Již po 35 let své kariéry ve Gradon Game vyvíjí Gradinov průlomové hry. Společnost je nejvíce známá díky své hře Plane Simulator 2010. A blahopřejeme, právě jste dokončili Game Developer Tycoon. Nyní vypočteme vaše konečné skóre a převedeme trochu statistiky, poté můžete pokračovat ve hraní stále. Dámy a pánové, 35 let jsme tady v tomto našem skurveném, ale zároveň pěkném studiu, z začátku bylo skurvené, tak rád pracovali. No a teď jsme konečně už i něco dokázali. My to máme na hraně herní studio, pokročili jsme, dnes jsme dokonce najali 6 lidí, což byl full house, neboli plný počet lidí v našem studiu, neskutečný počet her. A známí jsme byli, jak bylo řečeno, hru Plane Simulator 2010, pracujeme tu už 36 let. Získali jsme 300 000 fanoušků, teď nám jich trochu ubilo, a získali jsme už dokonce 70 milionů, no co chcete, to je nádhera. No, koukneme na to, finální skóre, dámy a pánové,
Nejprodělečnější byl Prison Architect. Nejpoužívanější téma bylo letectví a ninja. Nejpoužívanější žánr byla akce, kterou jsme použili 18krát. Vyzkoumaných téma 27. Celkem dokončeno výzkumu 26. Designové body 940. Technologické body 1116. Malých her 16. Střední her 21. Takže jsme vlastně udělali 37 her, což je nádherné číslo. Velkých titulů 0, AAA titulů 0, dobrých her 11, největších hitů 2, vydavatelství vyžilo 7, vlastně vydané hry 30, nejlepší prodávané hry Plane Simulator 10, Plane Simulator 10 kopií, 2010 kopií, a máme achievement, že jsme dokončili hru Game Developer Tycoon. Dále tu máme fanoušků 296 tisíc, hotovostně 69 400 000 a vlastních konzolí teda 0, tomu jsme jaksi nepokročili, toho jsme nebyli tak superoví. Nicméně já tuto hru jsem hrál úplně poprvé, takže možná důvod ten, že jsem tam prostě udělal několik prostě přešlapů a ty přešlapy byly prostě kritické a chvíli mi trvalo, než se zase dostal a zajel do těch správných kolejí. Finální skóre, pokud to přečtu dobře, finální skóre je 16 788 34. Tohle jsme si všechno dáme brno přečetli, my můžeme dát zavřít. A děkuji, blahopřejeme k dokončení Game Developer Tycoon a děkujeme za hraní. Pokud se vám naše malá hra líbila, řekněte o ní svým přátelům. Dáme právě to vám ukazují v plné parádě, tím nádherným počtem, nevím jestli už 13 dílů z této hry, OK. Ve hraní můžete pokračovat i nadále, pokud si tak přejete, ale berte v potaz, že již nebudou následovat žádné nové konzole ani příběhové elementy, no tak s tím jako docela počítám, dámy a pánové. My tady můžeme hře pokračovat a já vám slibuji, že v této hře ještě chvilku budu pokračovat. Nicméně nevím, kolik dílů s ní ještě plánu, ale říkám si, že to ještě nechci tímhle dílem úplně s ním seknout. Ale zkusíme ještě pokračovat. Mě zajímavě jako udělat ty své vlastní konzole nebo něco. Já v této hře ještě určitě budu pokračovat. Nicméně dnes jsme udělali takovou tu z té hře, ten finish. No a teď je teda v nás, abychom mohli pokračovat. Nicméně já teda kouknu na výzkum. Jestli už teda můžeme něco superového nebo zase vyskoumat, nemůžeme nic vyskoumat, nemůžeme jsme žádný superový titul. A myslím si, že dnešní den byl pro nás úplně superový, protože jako udělali jsme plno nových závratných superových věcí, nevím, kde si teda může tady ten borec. Technologického specialistu. O, my mám někoho technologického, že musím, a já parové, nemůžu. 5 milionů kr, to nevím, co je teďka to kr, máme tu úroveň. Nicméně my tohohle borca ještě musíme vylepšit, ale už to bude moci být náš technologický specialista. Já nevím, jestli tady teda ještě, už někdo může být něčím takovým z našeho týmu, nějak jsem to ještě nesledoval, ale obávám se, že tak už z našeho týmu asi nikdo není na takové úrovni, že by mohl být něčím úplně speciálním. To mám asi tady akorát toho nováčka, nevím, jestli ta ženská, ale to je píča, a to asi nemůže nic. Nicméně školení, brzo budeme mít možná i technologického specialistu, ale zahajit školení samozřejmě nemůžu. Nicméně to by bylo z našeho, myslím, že 13. dílu ze hry Game Developer Tycoon. Dnes byl takovej ten hodně velký mílník konečný pro jako základní hru ve vývoji konzoly a všeho. Prošli jsme si úplně od těch základů té G64, prvních Xboxů, PlayStationů, až po současnost, kdy to máme nějaký PlayStation 5 a Xbox Next, to jsou asi myslím teda nepotvrzené názvy nové generace konzolí. Máme tu iPhony, smartphony, víčka, všechny pohybovací sračky a všechno možné, na to teďka seru. No, a já to tady uložím a to by bylo ze dnešního 13. dílu ze hry Game Developer Tycoon všechno. Pokud se vám dnešní díl líbil, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte odběr, tak si můžete určitě přijat důvěru. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit do komentáru. Nicméně, já bych vám nezloučil, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.